jo, takže jestli teda mi k tomu nic neřeknete, tak to udělám tak jako já, jak jsem to měl připravený. Jak jsem se k tomu teda ještě dostal, není to tak dávno, co jsem byl ještě student, jako možná někteří z vás. Vlastně ještě před rokem jsem studoval a vlastně celou dobu na vysoké škole jsem už pracoval v agenturách. Nejdřív jsem pracoval v Actumu, pak v Acomware a hned vlastně po státnicích jsem s kolegou založil vlastní agenturu Watermedia. A vlastně máme jako několik klientů, kterým se staráme hlavně o mailing, chatboty a push notifikace. Takže teďka k té otázce, jak teda e-mailing vydělává velkým e-shopům ty miliony. Je to několik věcí a je zatím docela dost práce, ale to úplně nejhlavnější je vybudovat nějaký vztah s tím zákazníkem, vybudovat si důvěru, aby ty lidi otvírali ty maily, které vy posíláte, udržovat nějakou tu pravidelnou a relevantní komunikaci a starat se o toho zákazníka. Protože to, co se stane nejčastěji, že firmy začínou posílat úplně to stejné a tam je pak velká odpadovost a lidi to vlastně nezajímá. Můžete vlastně posílat buď hromadná sdělení, nebo nějaký e-mailový kampaně, anebo je to udělat nějaký mix tohodle, což je úplně nejlepší, a doplňovat vlastně ty hromadné rozesílky v nějaký kampaně. Já je postupně všechny proberu, některý víc, některý míň, a vlastně jako díky tady těm kampaním, který se jednou nastavějí a pak se o ně vlastně už nemusíte starat, dejme, když nebudete brát nějaké testování a optimalizaci, tak je to vlastně prostředek pro tu firmu, jak může vydělat. Ta nejdůležitější a hlavní je welcome kampaň, to znamená nějaký onboarding proces po objednávce a nebo získání zákazníka z jiného zdroje než objednávky. Jak to může vypadat, tak třeba u Fresh Labels asi znáte tady ty vyskakovací okna, někoho možná otravujou. Nevím, jaký k tomu máte názor vy, nicméně je to vlastně dobrý způsob, jak získat adresu zákazníka, když třeba chce ten web opustit. A když vám jako zadá e-mail, tak už na něj můžete něco posílat. Nemusí to být právě jenom e-mail, jde o to, že vy už od něj musíte dostat co nejvíc informací na začátku. Takže když se ho zeptáte už, jestli je muž nebo žena, tak pak ten onboarding proces můžete optimalizovat přímo pro něj. Takhle za stejný může být, tady to je zrovna SAM73. A nemusí jít vlastně jenom o e-mail a e-mail, ale můžete se ho zeptat i na nějaké jeho preference už přímo v tady tom okně a zase celý ten onboarding proces může být úplně jiný, protože už mu budete vědět, co ho zajímá a jakýho má zrovna tady domácího mazlíčka a budete mu posílat zprávy zaměřený už přímo na tohle. Tady ty vyskakovací okna jsou zakázaný, nebo Google je penalizuje, když je máte, když je zobrazujete i na mobilní verzi nebo na mobilech, tak proto jsou vlastně je i mobilní verze toho pop-up okna, která vlastně se vysune ze spodu obrazovky. Když na ní kliknete, tak se zobrazí ta varianta vlevo. Pak celý ten, když už jako jednou máte jeho e-mailovou adresu, tak mu posíláte nějaké zprávy. Teď, když to vezmu zleva, tak je to vlastně nejdřív první potvrzovací e-mail, který tomu se vlastně říká double opt-in, kde si potvrdíte, že ten uživatel opravdu ten e-mail vyplnil, takže pak máte kvalitnější databázi. Je to i jako GDPR ready, tady to řešení víc, než kdybyste ho rovnou dali do té databáze. Další e-mail mu hned na to pošlete nějakou tu slevu nebo něco, co jste mu slíbili za to, když ten e-mail vyplní. A tady si můžete všimnout, že už ten e-mail je vlastně dělaný přímo pro muže, takže jsou tam nějaký jiný texty, je tam nějaká jiná grafika a že nám vlastně jde něco jiného. A třetí e-mail, tak to je představení společnosti.
jsou tam nějaké důvody, proč by měl nakoupit. Tenhle e-mail chodí třeba až 2 dny potom prvním. A úplně dole si zase můžete jakoby zjistit, jestli ten zákazník nakoupil nebo ne, a když nenakoupil, tak mu tam znova zobrazíte tu slevu a doženete ho k tomu, jako aby ji využil, což je váš hlavní cíl. Takže ten onboarding proces vypadá tak, že člověk se teda přihlásí do databáze. Potom, hned potom, co se ten člověk přihlásí do databáze, tak je dobrý na něj neposílat nějaké vaše hromadné sdělení, které máte, takže třeba 14 dní počkat a až potom na něj začít posílat ty další věci. Zjistím si, jestli nakoupí, nenakoupí. Představím nějaké ty výhody nákupů, zase počkám několik dní a až potom na něj začnu posílat a zařadím si ho do své hlavní databáze. Další kampaní, takovou nejčastější a která nejvíc funguje, je opuštěný košík. Asi jste se s ním všichni setkali, když jste si něco dali do košíku, ale nedokončili objednávku, tak vám buď za několik hodin nebo dní přijde e-mail s tím, že objednávku můžete dokončit a když čekáte hodně dlouho, tak vám možná pak někdy pošlou i nějakou slevu. Vypadá to například takhle. Je určitě dobrý tam zobrazovat ty produkty, které přímo ten uživatel v košíku měl. To pak hodně zvedá ten konverzní poměr toho e-mailu. A tak je určitě dobrý nenabízet tomu zákazníkovi slevu hned potom, co jakoby, nebo prostě pár hodin potom, co si toho zboží tam dal. A když už mu nějakou slevu nabídnete, tak právě třeba až v druhém mailu a celý to omezit na to, že mu i dáte třeba jenom jednou za nějakých 5 let, aby tohle nevyužíval pro každý nákup. Což už se několikrát stávalo, takže ty firmy si jako na to začínají dávat pozor. Protože asi není cíl, aby po každý někdo čekal na e-mail se slevou na dokončení nákupu. Tak, už méně známější kampaň je browser marketing, ale funguje na podobném principu. To je, že si vlastně něco prohlížíte, ani to nemusíte dávat do košíku, ale už tak vám jakoby pak přijde nějaký e-mail s tím, s nějakým shrnutím, co jste si prohlíželi a je tam nějaký nákupní rádce ideálně, který by vám měl poradit s tím, třeba s tím, jako proč jste si to ani nedali do košíku, a nebo jak jakoby si to zboží správně vybrat, jak nakoupit. A když mluvím jakoby o tady těch věcí, co ten e-shop o vás vlastně všechno ví, tak to jsou docela zajímavé věci. Tady mám jakoby příklad toho, co vlastně ten e-shop a pak nějaký mailový řešení o vás jakoby ví. A když si to vezmu, takhle jde to vlastně od dola nahoru, tak mám nějaký session start, což je prostě začátek vašeho, když poprvé přijdete na web. Pak jsou tam, jako, že se někdo zobrazil nějakou stránku, zobrazil si zboží. Samozřejmě jakoby ví se, jaký zboží jste si zobrazili, kolik stojí, z jaké kategorie. A nebo že jste si zobrazil i kategorii. A už jakoby, když přijdete na ten web, tak ten mailový nástroj o vás dokáže zjistit, jako odkud jste přišli, když tam máte nějaký UTMka na začátku, z jaký jste země, podle IP adresy a z jakého města. To jsou vlastně data od mailových providerů, teda internetových providerů. Tak, pak jsou ale samozřejmě další věci, které jsou ještě zajímavější. A to je, že si vložíte něco do košíku, pak jdete k objednávce a zaplatíte si to. A vlastně až teďka, když jste udělali tu objednávku, tak jste dali tomu e-shopu ten e-mail a on si zpětně spojil vaši nějakou cookie adresu s tím e-mailem. Takže o vás teďka už vlastně ví celou historii i to, co jste dělal předtím, než jste ten e-mail zadal. A na základě toho už jakoby může zase segmentovat lépe ty budoucí zprávy, protože od vás má jeden nákup, ale zároveň o vás ví, že už jste si prohlíželi jakoby 10 kategorií, které vás zajímají, takže vám bude posílat s největší pravděpodobností zprávy s obsahem z tady těch kategorií.
Tak další kampaní je reaktivace. To je vlastně stav, kdy nějakou delší dobu jste označení jako nečinní zákazníci, takže si nečtete maily, neotvíráte, nenakupujete a nechodíte na web. A takovej stav, co může být, tak je, že vlastně ten nástroj ví, teda, že jste neaktivní, takže vám pošle nějaký jeden e-mail, zase čeká několik dní, jestli nakoupíte, nenakoupíte. Když nereagujete, tak se to celý zopakuje a na konci vám třeba může poslat jako nějakou poslední možnost SMSku ještě, a když ani tak nereagujete, tak vás vyřadí z databáze. To vlastně dělá proto, že se mu nevyplatí vás tam mít. Je to jakoby každý ten kontakt něco stojí, na který buď pošlete, anebo podle velikosti databáze, takže čím menší je databáze, tím většinou jsou ty nástroje levnější. Takže vás vyřadí. Nebo jakoby podobný princip může být reaktivace mezi první a druhou objednávkou. To je proto, že máte nějakou analýzu, ze které zjistíte, že nějaký jako retence, že máte mezi první a druhou objednávkou třeba 90 dní. A je to jakoby ten největší odpad vždycky, že třeba člověk udělá jenom jednu objednávku a ne druhou. Takže vy si spočítáte, kolik je jakoby ten průměrný rozestup, buď podle kategorie nebo jako průměrně z celého e-shopu. A nějak jako kolem té doby postrčíte nějak toho zákazníka, aby začal zase nakupovat. Takže to může být zase e-mail s nějakou motivací k nákupu, zase počkáte, pošlete třeba připomínku, že pořád nevyužil tu motivaci, počkáte několik dní a zase můžete poslat SMSku. Ale teď už toho zákazníka nevyřazujete nebo nemusíte, protože vám udělal objednávku před 90 dny a tak. To je pořád docela dobrý. Tak, tohle byly jakoby ty některé kampaně, myslím, že tam ještě nějaký mám, ale k těm se když tak ještě dostanu. Teďka bych vám chtěl ukázat něco, co se jakoby v mailech dynamizuje nebo personalizuje. A může to být jakoby hrozná hromada věcí. Jsou to vlastně jakoby cokoliv, co o tom uživateli víte, nebo s čím pracujete na e-shopu, nebo kdekoliv. Takže buď když máte nějaký vědnostní program, tak mu zobrazíte vlastně jeho body a můžete mu v mailu zobrazit přímo, kolik mu zbývá třeba do nějaké další slevy nebo do nějakého dalšího stupně ve vědnostním programu. Můžete zobrazovat naše nejbližší výdejní místa nebo pobočky. Když máte nějakého prodejce přiřazený k tomu zákazníkovi, tak zobrazujete jeho a už jako s kontaktama a podobně. Co je zajímavé, tak je aktuální počasí nějak v destinaci. Tohle využívají buď cestovky nebo prodejci letenek nebo nějaký hotely. Takže vy o tom uživateli víte, že třeba za týden pojede někam k moři, tak už mu týden předtím posíláte, jaký on tam bude mít počasí. Stejně tak fungují typy na výlety či události v okolí. Zase je to pro cestovní kanceláře, hotely, resorty. Pro sportovní obchody je zajímavá tady ta možnost, když zobrazuje sportovní utkání. Viděl jsem i nějaký sázky a kurzy, takovéhle věci. A co je ještě zajímavý, tak recenze, jako zobrazovat recenze buď na produkty nebo na celý e-shop, ale to vám ukážu ještě nějaký příklady. Úplně to nejzákladnější, co je, tak je oslovení. Tady to zrovna byl Vodafone a vlastně celý ten e-mail je, nebo tady to je vlastně normální text, který se zobrazí kdykoliv a jenom to oslovení nahoře je vlastně obrázek, který se doplní pro každého toho uživatele zvlášť. Tady to je dobrý pro svátkový kampaně. Tak je vlastně, že máte dynamický obrázek, ve kterém se mění přímo jméno a oslovení toho uživatele, který mu to přijde. A je to určitě lepší mu posílat něco takhle přímo pro něj, než mu jenom popřát k svátku.
A tady to je vlastně jako obrázek, že to tam není doplněný pak přes HTML, takže je to jakoby obrázek jakýkoliv jiný. A samozřejmě je to jako i jiný pro muže a ženy. Další věcí jsou ty pobočky. Tohle je vlastně třeba může být v patičce e-mailu, tak každému se zobrazí na jeho prodej, na kterou on má nejblíž. A můžou tam být jako kontaktní údaje, kdy má otevřeno, adresa a už přímo odkaz na mapu. Tady to je vlastně stejný případ, akorát, že se tam dynamizujou nebo personalizujou pobočky zásilkovny, takže když váš e-shop využívá zásilkovnu, tak tomu člověku můžete říct, kterou pobočku má nejblíž. A zase v otevírací dobu a tak podobně. A co tady ještě je dynamický, je ten badge ověřeno zákazníky Heuréka, tak ten vlastně tam taky není napevno, ale když by se změnil nebo se změnily ty procenta, tak se zobrazí jiný. Tohle byly takové věci, které jako je tam pěkný mít a je to jako pěkný, ale co jako vydělává mnohem víc, tak je, když zobrazíte produkty, které si člověk prohlížel, tak mu je pak pošlete do mailu nebo nějaký pravidelný rozesílce, mu je vlastně ukazujete a on se k tomu hrozně často vrací a nakupuje je. Tady to je zrovna případ toho, jak to může vypadat, takže vy v mailu vlastně máte nějaký feed, nebo jakoby odkaz na nějaký feed a každému člověku, který si jakoby něco prohlížel na tom webu, tak se mu zobrazí ty produkty, který si prohlížel. Jo, máme čas. Takže tohle byly věci ohledně obsahu a teďka vlastně lead scoring je něco, jak si vás e-shop jako zákazníka, který vás má v databázi, nějak porovnává, dává vám nějaký score a na základě toho o vás, nebo na základě toho s váma pak pracuje. Může to být příklad toho, že je to jakoby většinou nějaký počet bodů, který pak máte a třeba když se dostanete nad nějakých 1000 bodů, tak vám pošle nějakou speciální kampaň, kterou by vám normálně neposlal. A stejně tak to může být jako zase reaktivace, že když ty body hrozně rychle ztrácíte, tak vám pošle právě ten reaktivační e-mail. Takže jsou to jako body v hodnotě objednávky. Když nakoupíte, když si přečtete e-mail, tak dostanete nějaký body. Když nenakoupíte, tak zase nějakou dobu, tak vám je strhnou a tak podobně. A na základě tady těch bodů právě s vámi pak pracujou dále. Jo, tady mám ještě teda jednu kampaň, nevím proč takhle, ale nevadí, a to je e-feed. To jsou vlastně automatické články, které se dávají do mailu, takže třeba za poslední měsíc máte nějaký blog, za poslední měsíc se vždycky seberou nejčtenější články, automaticky se prostě dají do mailu, automaticky se pošlou všem, dejme tomu, a vy se o nic nemusíte starat a zase je to něco, co jako funguje. Jo, další věc je Heuréka hodnocení. To je vlastně zase jakoby dynamická nějaká věc, která se zobrazuje v patičce mailu, nebo si ji můžete dát kamkoliv, ale občas je takhle dole. A jsou to vlastně recenze, jako reální recenze uživatelů, který vy si vytáhnete z Heuréky a dáte si je do mailu. Takže to zase zvyšuje nějakou tu reputaci toho e-shopu, ten zákazník přímo ví, že ostatní lidi jsou s tím spokojení a zvyšuje se ta pravděpodobnost, že nakoupí. Vy tady u těch Heuréka recenzí si taky můžete vyfiltrovat, jaký recenze tam dávat automaticky, takže si můžete jako zvolit, že nechcete prostě, když vám tam někdo nadává, tak to tam si zobrazovat nebudete. Jo. Teďka bych se přesunul k budoucnosti mailu. Nevím, jestli máte nějaké otázky ohledně tohodle, nebo jestli pak budou na konci. Ale protože jsem hodněkrát slyšel názor, že ten mailing už jako nebude tak populární, že už ho lidi za stolik nevyužívají, ale já si myslím, že to není úplně pravda a jsou nějaké jako nové věci a technologie, které by to mohly
zase ještě vylepšit. To úplně první věcí je, že konečně budem moc být video přímo v mailu. Teďka jako nějaké možnosti byly, ale skoro nikde to nefungovalo. Hlavně kvůli Outlooku. Asi víte ty, co tvoříte maily, že v Outlooku nefunguje skoro nic. Takže... Ale text funguje. Text, jo. To jo. Jo, takže tohle je ukázka nějakého videa. Co je ale mnohem zajímavější, takže Google teďka, je to asi ani ne týden, kdy vlastně vydal nebo zpřístupnil AMP nebo AMP pro e-maily a je to vlastně možnost, jak dáte dynamický obsah do mailu, kde s tím člověk může pracovat. Takže už to vlastně mail nebude nic statického do budoucna, ale bude to vlastně, že vy něco pošlete a budete to ještě moc měnit v reálné době pro toho uživatele. A bude to fungovat tak, že tam budou i formuláře a bude to vlastně taková aplikace přímo v mailu. To znamená, že vy můžete něco poslat a člověk už vůbec nemusí chodit na váš web, ale může třeba dokončit objednávku přímo v mailu. Zatím to funguje v Gmailu, ale doufejme, že se to bude fungovat všude. No. Ale teďka je to jako asi týden, takže teďka se to spíš testuje. Tady je právě to. Tady je zrovna Doodle, což je, nevím, jestli znáte, tam se, jako, že se zúčastníte nějaký události, tak většinou zase bylo, že jste si museli prokliknout a až potom zaškrtnout. Teďka to vlastně funguje tak, nebo bude fungovat v Gmailu a doufejme, že i jinde, takže si vyberete přímo v mailu, uložíte a nemusíte nikam chodit. A když ten e-mail odešlu třeba na seznam, tak se stane něco? Nebo? Tak tam máte nějakou záložní obsah, který se zobrazí. Nebo, takže jako zobrazíte to stejný, akorát nebude fungovat tady ty dynamické prvky, které tam jsou. A jo, používá to už u Booking, takže si budete moct jako scrollovat mezi obrázkama a nebo jakoby měnit ten obsah přímo v tom mailu. Jo, to je teda asi všechno, co jsem vám chtěl říct k té budoucnosti. Doufujeme, že bude vypadat zajímavě a že bude čím víc a víc nových technologií s tím. Teďka jsem vám teda ještě chtěl říct, že hledáme lidi k nám do firmy, takže kdybyste někdo měl zájem, tak hledáme buď nějaký grafiky, kodery, nebo někoho pro správu kampaní mailových, programátora, to je ještě se můžete podívat na stánek Ecomail, tam taky schánějí a nějaký support. A ta hlavní jakoby, pozice je vlastně strategie pro klienty, tvoření kampaní a tak podobně. Máme nějaký docela zajímavý klienty, takže s nimi je radost pracovat a ta práce má docela zásah a je to vidět. To je teda za mě všechno. A teďka se zeptám, jestli máte nějaké otázky. Co je aktuálně nejefektivnější kampaň, vlastně, když chci de facto úplně novýho klienta od začátku vést k tomu finálnímu nákupu? Jako myslíte, když už ho máte, toho zákazníka? No, teď jsem prostě mi vyplnil třeba nějakou soutěž nebo něco, No, to je vlastně ten onboarding proces, kdy vy mu ukážete buď nějaký ty věci z toho e-shopu, proč by jakoby měl nakoupit a buď mu poslat hned nějakou motivaci jakoby k nákupu, takže i třeba nějakou prvotní slevu a nebo jako prostě mu začít posílat kvalitní obsah, který bude mít rád a když ho to bude zajímat, tak tu objednávku udělá nebo jakože
to. Ale ta úplně jako nejlepší kampaň na tvorbu hned na začátku, když žádnou nemáte, tak je ten opuštěný košík, protože ten se vlastně vyplatí nejvíc z hlediska nákladů a výnosů. Z jakého nástroje byl ten screenshot ohledně té sešny toho uživatele? To byla Exponea zrovna. Exponea. Ono hrozně záleží, jako my ten e-mail používáme, máme ho rádi, ale záleží hrozně jako na tom, kolik máte kontaktů, co s nima všem chcete dělat a na nějakém rozpočtu. Takže to se nedá úplně takhle říct, jako který je nejlepší. Ale jakoby na takový střední klienty používáme ten e-mail. Střední až větší vlastně, no. Jo, tak jestli nejsou žádné další otázky, tak já vám tady děkuji.